Dobrý den, já jsem Petra a vítám vás u dalšího videa ze série videí se sůvíčkem. V dnešním díle zase budeme používat to stejné sous jako minule, je to model Chef Max od firmy Salente. Skládá se takhle ze dvou částí, tedy je ta hlavní, ta varná část a tady má takovýhle držák. Je to velice jednoduché, tady do toho držáku zasunete tady tu hlavní ponornou vařící část a potom už si to jenom šroubem připravíte, upevníte na nádobu podle vašeho výběru. Já jsem zvolila ten klasický vysoký hrnec a mám tam už tu chvíli tak vodu do 3/4. Tady na tom sůvíčku je i napsané vlastně maximální hladina vody anebo minimální, takže podle toho se potom orientujte. No a já si to tady takhle připevním, hezky si to tady utemuju, ať to máme pořádně přišroubovaný a je to. Instalace sous setu je hotová, takže vidíte, že to je opravdu velice jednoduchá záležitost a trvá to pár vteřin si takovýhle sous set nainstalovat i doma. A teďka se pojďme vrhnout na to, co dneska budeme dělat. Já bych vám v rámci dnešního receptu chtěla ukázat, jak si doma v domácích podmínkách, takhle pomocí tady toho souvíčka od firmy Salente, připravíte steak, který bude snad možná ještě lepší než nějaký steakový restaurace. Budeme na to potřebovat 1 hodinku 20 vašeho času a myslím si, že můžeme jít na to. Než se vrhneme na přípravu masa, je důležité, aby jsme si správně nastavili tady tu vodní lázeň, aby měla tu správnou teplotu, kterou má mít. A to naše zavakuované, připravené maso jsme dávali rovnou do té požadované teploty. Tady díky tomu sůvíčku je to daleko jednodušší než s jakýmkoliv jiným sůvíčkem na světě, protože nejenom, že má jako první sůvíčko na světě barevný displej, ale zároveň už jsou v něm předvolené některé programy a recepty, celkem jich je 18. A jedním z těch receptů je právě i recept na steak. Stačí si vybrat to, co my potřebujeme, a to je steak. Tady ten čas toho steaku je nastavený na 2 hodiny na 54 stupních. My máme trošku větší, trošku tlustší maso, takže já do toho maličko sáhnu. A protože to má i tu možnost, že si tam vlastně můžete uložit 5 svých receptů vlastních, tak půjdu do těch receptů, které se jmenují vlastní. A udělám tedy recept úplně nový. A to znamená, že si nastavím teplotu na 56 stupňů, protože mám steak, který je tlustý asi tak na 2 prsty a zároveň je to vysoký roštěnec. Takže potřebuje trošičku větší teplotu, nastavuju teda 56 a čas vidím tak asi na 1:15. Potvrdím a už to jede. Tady už se teďka v tuhle chvíli všecko děje, takže se můžeme vrhnout na přípravu toho masa. Já jsem zvolila maso z vysokého roštěnce, protože to je prostě můj oblíbený kousek masa. Má trošku tukového krytí a myslím si, že to přesně tomu steaku dodává takovou tu správnou dobrou masovou chuť. Nebudu z toho dělat žádný velký tady zázraky, myslím si, že to maso je strašně dobrý samo o sobě, zvolila jsem velice kvalitní kus. A vzhledem k tomu, že je to maso stařené a dal si s ním někdo velikou péči, tak ho nebudu ani omývat, protože tím bych vlastně ten proces staření tak trošku jakoby vlastně zničila, když bych na něj teďka nalila vodu. Maso krásně voní, není vůbec nějak oslizlé, bylo zavakuované, neleželo nikde v nějaké masě mezi jinými masy, abych měla pocit, že ho teďka prostě musím polít studenou vodou, aby bylo čisté. Takže takhle máme to maso. Já už tady mám připravený vakuovací pytlík a budeme postupovat v podstatě úplně stejně jako v rámci té chobotnice. Vezmu maso, nějakým způsobem ho nesolím, protože vlastně to maso bude nějakou dobu ležet v tom pytlíku, bude se tam nějakou dobu láznit tady v té lázni. A kdybychom ho v tuhle chvíli posolili, tak si myslím, že mu to neudělalo dobrou službu a mohlo by akorát zbytečně pustit tu skvělou šťávu, co má v sobě. Naopak naproti tomu, kdybyste třeba dělali steak na minutku a teď přesně víte, že tohleto maso půjde tady na rozpálenou pánev, tak ho klidně pořádně posolte, pořádně ho opepřete, ale když vím, že to maso bude někde chvíli ležet, 1, 2 hodiny, nebo třeba 1,5 hodiny solí, tak ho prostě zatím nesolím. Vložím ho tady takhle do toho čistého vakuovacího pytlíčku a teď si tam dám to, co mám ráda. Já jsem holka tymiánová, takže vlastně vezmu tady tuhle čerstvou bylinku a na tuhle porci toho masa bych tam dala tak asi 2 až 3 snípky čerstvého tymiánu. Určitě tam dáme máslo, protože tuk váže chuť. Takové 2 poctivé, spravedlivé lžice másla si myslím, že jsou ideální. A taky tam dáme česnek, ať už v tuhle chvíli to maso dostane nějakou takovou vůni. Nebudu se s tím asi úplně trápit, česnek nebudu ani loupat, jenom ho takhle rozdrtím dlaní na hrubo a vložím do pytlíku. V tuhle chvíli máme připravený steak na zavakuování, takže jdeme na to.
Steak máme v tuhle chvíli takhle krásně zavakuovaný, úplně natěsno, je to prostě paráda. V tuhle chvíli je to jenom na vás. Jestli se rozhodnete, že třeba máte grilovačku až za 2 dny, tak ho v této podobě klidně nechte 2 dny ležet v lednici, pak si ho dejte před grilovačkou do sous vide na hodinku 20 a pak už jenom můžete zazářit před vašima kamarádama na grilovačce, že ho hodíte krásně na rozpálený grill a dostanou ten nejlepší steak, jaký kdy jedli. A nebo to můžete udělat jako my, že v tuhle chvíli vlastně vezmeme ten steak a dáme ho tady do té připravené vodní lázně. A postup je úplně stejný jako u chobotnice. Kdyby měl steak tendence začít plavat, tak ho něčím zatížíte a teď si půjdete tak na hodinku 20 udělat nějaký pěkný program. Tak sous vide hlásí, že máme hotovo a můžeme se podívat, jak dopadl náš steak. Vidíte, že pustil krásně šťávu, maso se rozpustilo, pravděpodobně se vsálo hezky i do masa. Steak je krásný, je nádherně měkký a myslím si, že touhletou přípravou jsme ho dodělali na takových medium rare. No a teď už stačí jenom hodit na nějakou dobře rozpálenou pánev, anebo jako v našem případě dáme si ho na grill. Steak už máme vyndaný z lázně, já už jsem se tady úplně na maximum roztopila Salente kontaktní grill Flame Pro. No a můžeme jít na to. V tuhle chvíli už to maso můžeme úplně s čistým svědomím osolit. A to rovnou z obou dvou stran. Taky ho můžeme opepřit. Toho se vůbec nebojte. Přidáme kapičku olivového oleje, ať se nám to masičko úplně nepřichytí na ten kontaktní grill. Tak. A dáme ho tam. A to je přesně ten zvuk, který my potřebujeme. Teď ho na chviličku zavřu. Mám ten kontakták roztopený na 220 stupňů a nechci tam to maso úplně utrápit. Takže ho na chvilinku zavřu a pak se podíváme, co se bude dít dál. Podle zvuku, podle vůně i podle minutky už máme hotovo. Steak už je pravděpodobně krásně zatažený, takže ho můžeme vyndat. No, vypadá to nádherně. Takhle krásně zatažený steak bych nechala ještě chviličku odpočinout na prkínku a klidně k němu můžeme přidat malinko bylinkového másla, které na něm ještě necháme rozpustit. No a jsme ve finále, čeká nás ta nejkrásnější věc a to je nafilírovat, neboli teda pokrájet na tenké plátky, tenhle ten fantastický steak, který jsme si připravovali v sous vide. Jdeme na to. Steak máme nafilírovaný, je to prostě paráda. Teď už stačí jenom ještě finálně dosolit před podáváním. Na finální servírování jsem tady ještě rychle z demi-glace svařila takovouhle krásnou hustou omáčku. Demi-glace je taková zajímavá varianta hodně silného vývaru, který se strašně dlouho vaří a sváří, většinou z nějakých pečených kostí a ještě z pečené kořenové zeleniny. Je to většinou takový proces třeba na 48 hodin, někdy až na 3 dny, ale v dnešní době už máme dostupné různé demáče takzvaně, které si můžete pořídit i v krámě, což já jsem třeba dneska udělala, protože přece jenom 3 dny tady dělat demi-glace se mě asi úplně nechtělo. Takže se přiznávám, je to z koupeného demi-glace a je to teda takováhle nádherná hustá omáčka. Demi-glace jsem dosolila, dopepřila a pak jsem ho na několikrát velice rychle svařila, až jsem docílila téhleté krásné, husté až jako krémové konzistence. No a teď už stačí tu krásnou, lahodnou, velice silnou masovou omáčku takhle nalít tady na to naše maso. Tak. A můžeme podávat. Takže já vám přeju dobrou chuť.